Akorát koukám. Tak, čet, podíváme se, co jsem dostal za objednávku, okej? Okay? DMCA, okamžitě, jako čičáku lajte, smažte záznam, hned teď. Hned smažte záznam, okamžitě. Něco tu pro tebe mám. To co je? To jsi neměl, doufám, rozhovor s Jakubem Jírou. Jo. Podle čeho usuzuješ, že Hiset je reakční kanál, tak mimochodem. Jako já jsem viděl on má YouTube, že jo, Hiset, nebo jako... No, Hiset je především na Twitchi, tady streamer. No to já vím, že on je jako především streamer, jo. A nějaké záznamy samozřejmě budou na YouTube, jako asi od každého streamera, tak ale nějaké záznamy na YouTube najdeš, no, to jako jasný. On má nějaký jako sestřihy na YouTube, že jo, a většinou ty videa jsou všechny o tom, že on na něco jako reaguje, že jo, tak se na to podívejte, tak tam mají na YouTube, máte sami to jako jsou? Videa, jak on reaguje. To jsou? Tamhle viděl nějaký video od kluků z Prahy, tak se na to podívá. Zrecenzuje to tohleto, to jsou, to jsou. Dělá třeba reakci na tábor z TikTokyry a hned, jo, s tím má něco společného Jíra, tak to bude sračka, víš? Kámo, počít, co jsem to objednal? Jsem objednal kuře místo kachny. Mám, že to je vidět, já teďka nevidím na kameru. Je to vidět nebo není? Jo, je. Čekaj, to chci slyšet celý, co tam ještě říkal? Ale já tomu rozumím, jo, možná obecně, jako to byl důvod, proč já jsem na to reagoval taky, že jo, a teď jako, můžeš mě nazvat reakčním kanálem podle toho, že jsem dělal právě reakci na ten Lighthouse, ještě než v podstatě jakoby začal všechno, tebe jsem tam zmiňoval taky, mimochodem tam padly ty informace o té, já nevím, fake party v Praze a tak dále všechno. Ale mimochodem... Jako, můžeme se o tom klidně pobavit ještě dál, to samozřejmě taky, ale... Já upřímně řečeno, jenom já to dopovím, jo, upřímně řečeno, jo. Pro mě to taky jako nebyla povedená akce a když jsem pak viděl jakoby ty věci, jak se tam různě tahají kolem té premie a tak dále všechno, tak samozřejmě úplně logicky z toho jakoby vyplynuly další věci, jo. Jupíku, mimochodem tady tu tvoji reakci jsem jako viděl a to je jediná z reakcí, která třeba byla nějakým způsobem jako i špatně, nebo na mě jakoby mířená, že jsem z toho nevyšel tak jako dobře, ale jediná takováhle jako reakce, která se mi fakt jako líbila, protože ty jsi tam dohloubky rozebral celý ten problém, úplně jsi to jako pátral jako detektiv, přišel jsi na to, jak to celý bylo a to se mi třeba líbí. Dělá někdo z tady těch lidí, co jsme třeba jmenovali takovýhle reakce do hloubky? Ne, oni si udělají 10-minutový video, aby tam mohli dát reklamy, že jo? Aby to co nejvíc peněžili na... Moment, jo, zas. Já nedělám videa na 10 minut, aby to bylo zpeněžený. Já na to koukám tak, jak dlouho na to chci koukat, ne na to, aby to bylo na 10 minut. To jsem nikdy neudělal. Asi tam co nejvíc sraček, že jo? A do hloubky vůbec nejdou, že jo? To prostě... Tyhle... To není o tom, že tam si dá co nejvíc sraček, ale o tom, že jsem retardovaný. A nedokážu mluvit k tématu a během 5 minut odbočuju k 10 různým věcem. To není kvůli tomu, že bych se snažil odbočovat k ostatním věcem, ale kvůli tomu, že jsem debil, to je celý. Jako z té rady a tak dále, prostě tak ty by v životě neudělali nějaký jako delší video, kde by to nějak dohloubky jako... Radio zrovna. Rady rozhodně jo, teda dělal kolikrát takovýhle videa dlouhý. Dohloubky víc zkoumali, jo. Viděl jsem teda, dobře, takhle, abych nekřivdil Radimu, viděl jsem teďkon video, kdy vlastně... Tak. Mluví o Sinaje určitě. O Sinaje, no, ale no, tak... No, no. No. To jsem chtěl říct právě, no. No. Oni k sobě mají nějak blízko, že jo, protože Sinaj je nějaký jeho, nebo ne kamarád, ale je to nějaký jeho blížší známej, to samý ten Charlie Shramik Spins, že jo, taky měl tekon kaut, kdy vlastně posílal, nebo údajně, neříkám, že to dělal já... Údajně, jo. Jasně, Charlie Šrámek, údajně, aha, jo. S Charlie jsem jako v pohodě, ale měl nějakou kauzu, kdy se kolem něho motalo to, že on údajně prej, otázka jestli to dělal nebo ne, ale prej on měl posílat svoje fotky svého přirození někam jako dál. No, údajně, doslova to poslal tolika underage holkám, který psali i mě na Instagram kvůli tomu. Jo, velmi údajně, 100%. To je otázka, jestli to dělal, každopádně prostě pak byly nějaký jako důkazy proti němu a zase to viděl u toho radio. Místo toho, aby na to nějak jako objektivně přistoupil, nějak si to jako rozebral, prostě řekl, tohle bylo špatně, tohle ne, tak on prostě Charlie mu dal prostor a víceméně mu tam i jako nahrával. Takže rady je vyložený člověk, který se snaží podporovat svoje kamarády, když na někoho reaguje. A když reaguje na někoho, kdo mu není sympatický, tak vůbec k tomu nepřistupuje nějak objektivně. On se to snaží co nejvíc disovat prostě, aby ten daný člověk byl co nejvíc umlčený. Takhle k tomu on přistupuje. Rady třeba nebo Stay a tyhle ty další. To si myslím, ale OK. Když by jsem vzal třeba toho Mikýře, tak nemyslíš, že on jakoby právě naopak, že jakoby dělá právě to, že jde do hloubky, že se snaží jakoby získat ty informace kolem, pak z toho poskládá teda nějaký video. Dělá to svým způsobem, no. Dělá to, že má svůj styl, řekněme. Dalo by se to tak nazvat a tak dál, ale není to povrchní, není to jenom o tom, že někdo dělá něco špatně, ale přece ty... Zrovna Mikýř je člověk, který se s tím sere hodně, že jo? Má pravdu Milan, Mikýř se s tím hodně, vždycky s každým videem, to není takhle. Má se v tom jako najdeš, když se podíváš na jeho tvorbu. Já jsem u Mikýře viděl asi jenom 3 videa, to byly vlastně
vždycky reakce jenom co reagoval na mě, jo, takže jako já to jinak nějak nemám potřebu sledovat. Jasně. Ale viděl jsem reakce, co reagoval na mě, spíš mi to přišlo jako urážení, no, jako nadbytečný, no, tak nevím, no. Tak třeba dám si za domácí úkol, skoknu více videí a pak si můžem napsat a třeba se o tom pobavit a třeba dělá i jako videa, kde jde do hloubky a snaží se to nějak ten problém jako víc z více pohledů, z více perspektiv rozebrat, jo, co já vím, ale já jsem viděl jenom ty reakce, kde reagoval jako tady ho i u toho jste, tam těch videí jako mám nakoukat víc, jako videa, který se třeba ptali mě nebo mých projektů a prostě tam z toho ten pocit mám takový, že vždycky se snažili hlavně jako lidi urážet, no. Ne, nevím jak ostatní, ale zrovna Mytíř teda rozhodně ne, jako vůbec. Že tak asi jo. Okay, dobře. No, Mariánka zrovna jo, ale ten zbytek ne. Je možná obecnější dotaz, jak, nevím jak se zeptat teďka tu formulaci jenom, jak přistupuješ... Proč týpek vypadá jak tohle, co to je? Já jsem věděl, co to bude, já jsem to věděl. Nebo máš někoho, kdo tě vysloveně jakoby objektivně kritizuje a ty to bereš? Třeba ty, kámo, ta tvoje reakce byla právě, mi přišla poměrně objektivní. A dost si jako šel do hloubky, jak říkám, ta reakce se mi líbila. My už jsme tu byli, kámo. Stream snipe, kámo. Ta když byla trošku zaměřená. Já mě připadá vtipný, že prostě řekneš Milanovi, kámo. Prostě. Že jsem z toho nevyšel úplně dobře. Rozebral jsi to objektivně, rozebral jsi to do hloubky, zabýval se s tím nějakou jako dobu, ale bylo to prostě dobrý, bylo to prostě, dá se říct, investigativní Twitch analytika, takže třeba ty, jako tvoje video se mi líbilo, to ohledně tohle, ohledně toho, jak to, jsi... To děkuji, to jsem nicméně úplně nemyslel, myslel jsem si, jako jestli jak vůbec jakoby snášíš obecně jako kritiku, když za tebou někdo přijde a řekne, ale jako to jsi udělal, to fakt jako krávovina, to je prostě... No jo, nebo podívej, jako co to je za projekt, který připravuješ, jako co dává to hlavu a patu, nebo nemá, máš někoho takovýho, kdo prostě ti dává nějakou zpětnou vazbu na tyhle věci? Jo, ježiš, tak samozřejmě lidi v mém okolí, že jo, jako spousta jako mých kamarádů, kteří jsou v podobném věku, nebo o něco mladší, starší než já, tak víceméně všichni ty lidi sledují tu online scénu, tak jako se vždycky zeptají, proč to jako děláme, když to bude. Jo, někdy se třeba i ptali, ty vole, proč tam děláte v tomhle tom projektu tohle a tohle, když to bude prostě úplná blamáž. A jim říkám, hele, všechno to má nějaký svůj účel. A kdybychom to neudělali tak, jak se to udělalo, tak prostě by se o tom nevědělo, že jo? A nám jde hlavně o to, jako vědělo. Kontroverzí, bizární věci, no, klasika. A když se třeba bavíme, já nevím, když se třeba budeme bavit, já nevím, o těch. Diváci kanálu UPK rovněž sledují, Mike je pán. Milané, nevím, no. O těch fightech influencerů, Clash of the Stars, to jsem zaregistroval, zápasy influencerů. Koukalo na to 100 000 lidí mimochodem, jo, jakože živě to sledovalo 100 000. Jo, ale tak to asi nikdo nepochyboval o tom, že by to bylo úspěšný. Jde o to, že prostě to byl cringe fest, jo. Reálně si nemyslím, že někdo věřil tomu, že by to Clash of the Stars nesledovali lidi, jo. Prostě to bylo od začátku jasný, že to bude sledovaný, protože to je bizár a prostě zrovna lidi v Česku mají rádi bizár, jo. Prostě... Z lidí před těma 14 dny, bylo to vlastně 14 dní dneška, což je super. Což vlastně víceméně nám to ukazuje to, že fakt ten online jde do popředí a ten online prostě bude tady ta jasná jednička, ty televize a ty klasický média prostě brzo jako podle mě do těch 15 let půjdou dva, jo, už jen podle toho cle. Ale to jsem zase jako odbočil, jo. Ale co se týká jako těch hejtů, já jsem schopen si vzít jako z nějaký odborný a konstruktivní kritiky ponaučení, vzít si z toho nějaký feedback a pak podle toho postupovat v realizaci těch dalších svých projektů líp, aby se mi pak jako nestávaly už takový problémy, ale když to jsou prostě nějaký jako reakce, nějaký jako hejtovací jenom, jo, kde prostě jenom jsou jako nějaký nadávky, že tam lidi říkají, že jsem že jsem zrzavý, tak jako co z toho vezmu. To si nevezmu nic, že jo? To je jasný, to je jasný. Ale jako přiznám si, že to jsem jako u nikoho nezaznamenal, jo? To nevím jako zase na co koukáš. Jo, jo. To píšou lidi v chatu, to jsem já nikdy neřekl. Ale no, tak Vláďa video, ten jenom nadáváš, jo? Tak si... A tak Vláďa. Jo, Vláďa, no tak. Dobře, no. Jo, no jasně, no, okej, dobře. No, hele. No, líbí se mi, jak jsme se s Milanem oba dva smířili na tom, že prostě Vláďa, no. To, na tábor prostě Vláďa. Tukery, jo, a tam do mě, nebo i tam byly další reakce a tam byly furt jenom nadávky, jakože vypadám takhle, jsem píp, jo, abych to neřekl teda, jako dala zase nějaký... Jasně, jasně, pozdě, no. Ale to byly méně jako hejtovat věci a nadávky, to v ničem jiném nebylo, tyhle ty videa. Ok. Teď jsem se dostal v myšlenkách někoho úplně jinam. Jako že úplně jsem na straně, že jsem si objednal to kůřek. Tak kachna je tak 10x lepší, jako není to špatný, ale prostě je to mnohem horší, jsem debil, ty vole. To je, no. Teď jsem se měl, ale dobrý.
Tak pojďme od toho, nahodíme klidně jiný téma. Není... No to nejčastější téma stejně, ale víš co, hele, no, to si dáme později, jo? To nejčastější téma prostě je opravdu jakoby s kým teda jako vlastně spolupracuješ, nebo jak si vlastně vybíráš ty lidi, jo? To jsou ty otázky. Dobrý. No, ještě to pustím, než dojím. A... Ty se tady opakuje pořád dokola. Byla tady otázka, když jsi mluvil o TV Twix, tak jestli teda nějakým způsobem jako si ovlivnil, nebo máš za jak se to má, jak se to říká, jestli jakoby máš podíl v tom, že prostě TV Twix nabízejí nějakou tu kameru, lovci duchů a tak dál, nějaký za 6 tisíc, nějaký prostě tady jakoby věci kolem těch jejich, kolem toho jejich projektů. S tím máš něco společného? Jo, jestli se bavíme teda o nějakým finančním podílu, v tom určitě žádný finanční podíl nemám. Ne, možná myšlenkovej spíš, no. Jo, myšlenkovej podíl ani taky ne, tak to vlastně, víš co, to vycházelo všechno z nějaký ty jejich idei, co Danny už vytvořil někdy před 5 lety, kdy jako první do Česka přišel s trendem prozkoumávaček, pak to začalo dělat spousta jako lidí, že jako se fejkově vloupávali do různých nákupáků, ale vždycky to většinou byly nějaký jako domluvený vloupávačky, že to o tom ten nákupák nebo o tom to středisko jako vědělo, byla to spíš jako nějaká skrytá reklama na to. No ale co se týká teda jako kluků z TV Twix, no. Tak ty s tím, že ho přišli před nějakýma 5 lety, v té době já jsem jako nezastupoval, ani s nima nějak jako víc nespolupracoval jako blíže, takže to všechno vycházelo prostě z těch jako no, ideí, ale... co oni si jako vytvořili v těch svých prozkoumávačkách, kdy třeba chodili do toho lesa, co máš vlastně u Budějovic, kde ještě Krečířový vile a v různých, na takových těch strašidelných místech, o kterých se prostě píšou legendy, vyprávě nějaký báj, že tam prostě viděli lidi bílou paní nebo duchy a prostě mně to přijde jako v pohodě video, jako nikomu to neškodí, nikomu to neubližuje, tak proč ne, no? Proč by to jako video v pohodě, ale pak jsou na to navázaný ty prodeje, že jo? Pak jsou tady celá ta prodej, nebo celý ten e-shop se strašidelnýma věcma. Ale tak to je klasický obchod, že jo, to je jako každý druhý obchod, že jo, tak prostě buď si to chceš koupit, nebo si to nekoupíš, no, tak to je na lidech, jestli to chtějí kupovat, nebo ne, no. Takže nějaký detektory duchů a tak dále, okej, okay, dobře, tak možná se dostáváme k nějakému tématu. To je špatný ani, že to je dobrý, to je prostě obchod, který mají jako kluci z TV Twix a když to prostě lidi chtějí koupit, tak si to koupí, když to koupit nebudou chtít, tak ať si to nekupují. No lidi, bavíme se asi spíš ještě pořád o dětech, ne? Nebo na koho to je mířený, jako to není na dospělý lidi, ne? Dospělý člověk asi jako nepůjde a nekoupí si. Jdou si jako kterým je 18 a veš, což už vlastně dospělí jsou a koukají na to, takže jo, koukají na to i jako starší, nejenom děti, na ty jejich videa. No, to, že máš diváky, co si z toho dělají prdel, neznamená úplně, no jako, jsou to diváci, jo, ale není to ta samá věc prostě. Dobře, no, tak to jsme, asi bychom se dostali ještě někam jinam. Hele, možná dotaz, jo, který z těch tvých projektů považuješ za nejúspěšnější? A naopak, který za nejhorší? Který... Kajumi je oproti Jirovi docela reformed, če, to jsem si myslel taky, ale opak je pravdu. Ostatní, kdo bude mokrej, vyhrává 10 000 korun. Aquafan v tom největším plovoucím akvaparku na světě, kde si dneska zasoutěžíme o 10 000 korun. Jo, chat. Opatrně s těma tvrzeníma vašema. Velmi opatrně. Který se ti fakt jako nepoved. Tak jako podle... Takhle, jakoby jako projekty teďkon se bavíme o čemkoliv, co jsem jako dělal, už v televizi, na onlineu, nebo... Řekněme, ano. No, můžeš sáhnout kamkoliv. Hele, nevím. Co se týče jako nějakýho toho podvědomí, který jako měl největší dosah z těch všech projektů, tak určitě, že jo, Lighthouse, u kterého jsem působil jako jeden z těch prvotních tvůrců, kde jsem vlastně vybíral ty lidi, pak teda po nějakým 10. nebo 20. díle jsem od toho projektu odstoupil, protože tam byly nějaký interní neschody, ale to je jako věc jiná, takže Lighthouse jednička si myslím z hlediska dosahu byla víc než jako vele úspěšná. Určitě Tábor s TikTokery, který měl taky jako obrovský dosah, v dnešní době je to jeden z nejznámějších táborů v České republice. Kvůli samozřejmě ta... kanálu. To víš? Ano, true. Co jsi říkal? Můžeš poděkovat reakčním kanálům, že proslavili tábor z TikTokery, ale dobrý, okej, okay, pojď, pokračuj. No, jako reakční kanály to natáčeli videa, ale já jsem o tom viděl i spoustu článků, jako na docela, jako už si myslím, dost velkých médiích, jako myslím, že ČT24 o tom psala, Echo 24, Evropa 2 o tom psala a různý takovýhle jako... Jo, ale proč o tom psali, jo? Protože já si myslím, že hlavní důvod, proč se o tom mluvilo, bylo kvůli tomu, že tam byla Schillerová. Nebo pozvaná, nebo já nevím, jestli tam nakonec byla, jo? Ne kvůli tomu, že to je extra zajímavý tábor, ale kvůli tomu, že to je zase bizár. Což teďka nemám ověřený, jo? Já nevím, jestli o tom ty články byly, ale to je... jako můj automatická dedukce toho, proč by o tom byly články, protože si myslím, že to bylo kvůli Schillerový, nevím, proč by jinak se psalo o táborech, víš co? Velký média i na novinkách byl článek. Není to tak těžký. A ne,
to bylo vlastně, když jsme tam pozvali tu Alenu Schillerovou, no. Což jsme samozřejmě věděli, že jako vyvolá nějakou jako vlnu nevole a vlnu toho, že lidi si budou říkat, proč tam jede politik. Což teda za slova tady ve vysílání, no nic, no pokračuj. Za to mohli reakční kanály, že se do toho začali srát, že začali o tom mluvit jako hlouposti, ale tak to je jedno, to když tak pak rozeberem taky. Každopádně ještě z dalších těch projektů, který měl obrovský dosah. Čiže já jsem rozná... prostě já kazím český projekty nadějný, ty vole. Že se nestydím. Černá, dejte si suši tady. Dejte si suši tady. Už jsem dojedl kuře, dejte si tady suši, co tady mám. Nebečí, to bylo s krevetou. Dejte si radši tady s lososem, to je lepší. To už vlastně furt teďkon jako jede, je to Clash of the Stars. To je projekt, který zaplnil díru na trhu, která tu nebyla. To má pravdu. Jo, určitě. Dívím se, že to ještě neudělal někdo jiný, no. Kterou tu vlastně vytvořili 4 roky zpátky youtubeři Psychopat Bear a Pstruh, kdy si mezi sebou dali zápas. Sportovní, že jo, v bojovém sportu v MMA. Tak jsme něco podobného vlastně s tím jako přišli ve větším měřítku, že jsme těch zápasů měli víc. Jo, to má pravdu. Gala večer přes pay-per-view. Ty jsi to viděl mimochodem, když se tě zeptám? Já jsem ne... Hele, rozhodně, tady to nebyl špatný nápad, jo? Nebylo to nic jako, vzhledem k tomu, že to tady promuje Mariánek s Jakem Paulem, že jo? Tak nebylo to nic jako extra originálního, což, na což se jako výsledku stejně nikdo neptá, že jo? Protože to nikoho nezajímá. Ale jako určitě úspěšný to bylo, no? Tam není o čem se bavit. Moc. Neviděl jsem to celý určitě, neviděl jsem to vlastně, dá se říct. Jako viděl jsem na to nějaký ty další následné věci, ale neviděl jsem ten samotný zápas. No, jsem to četl v těch novinkách a teda. A ty si říkal Tábor TikToker, že o tom psali jako média různý a tak dále a noviny a podobně, ale to jako děti nečtou, ne? Tam jako úplně pomohlo to nějak jako asi vůči rodičům, ne, maximálně, ne? Já jsem... Čet Denisa od Vojty mi prostě dropla facepalm do zprávy. Já se stydím. Tak, good chat v tom případě. Tady to necháme bejt, ale jako... Každopádně nevypadá to vůbec zle, možná bych se na to potom podíval celý nějak. To se mi docela líbí tady, to by mohlo být zajímavý. Jo, jako si Jakubem Jirou rozhovory nemusí být vůbec špatný, že? Naschledanou. Proč se zatádáme? Proč se zatádáme, ty a já? Proč se zatádáme? Když všechno zvládáme, ty a já? Proč se zatádáme? Proč se zatádáme, ty a já?